Pelant nás zdraví a zdraví všechny. To je pozdrav od pana Pelanta a vodičů stáda. Tak už si žádají potlesk. Jitka Šorčíková v koně Amada 16, Vlastimil Kadlec v koně 378, Pastila a Šárka Klastovská na koně 377 Berlina. Volné stádo staropadruckých dělek. My už máme postaveny překážky, které jsou pohybovce, přes které se požene volné stádo staropadruckých bělek. Dámy a pánové, tak vidíte, toto je naše rodinné stříbro, které musíme chránit a předávat dalším generacím. Staropadručtí koně! A teď už se toho potlesku dát nemusíme. Vidíme jen tak obyčejné krysy, jsou to krysy základního kmenového stáda staropadručtých koní Národního Řepčína. Kmenové stádo Běloušůchované zde v Řepčíně v Kadrubech nad Labem bylo spolu s Řepčínem v roce 1995 prohlášeno za kulturní památku a v roce 2002 za národní kulturní památku, a to v počtu 65 krysem a 4 řepců. V tomto případě tak začalo být poprvé na světě na živé zvíře nahlíženo jako na skutečné kulturní dědictví, které je srovnatelné s ostatními stavbami či uměleckými díly své doby. Dámy a pánové, volné stádo staropadruckých bělek. Vodiči stáda Josef Pelant, Vladimír Moudrý, Jakub Hlávka, Jitka Šorčíková, Vlastimil Kadlec a Šárka Klastovská.